Dne 6.2.2012 proběhl v sále Zuschwimperk třídní koncert. Já bych se vás chtěla zeptat, co to bylo za koncert a jak dlouho jste se na něj připravovali. No, byl to koncert můj, Jan Kopf, a tady pana učitele Pavla Koholdinského, který učí bicí, já učím elektrickou kytaru a saxofon. No a připravovali jsme se na něj od začátku roku, takže půl roku od září. Kolik vystupovalo žáků a co předvedli? Tak žáků vystupovalo zhruba asi tak 10-12 žáků. Byly tady solový vystoupení, byly tady komorní vystoupení. A co ještě bych mohl říct k tomu, každý prostě zahrál tom svým oboru, co se naučil, a asi to je všechno. Zúčastnili jste se taky hry? Já jsem se zúčastnil. Co jste hrál? Hrál jsem Ódu na radost a Love Me Tender. A líbí se vám, když můžete takhle vystupovat se svými žáky? No tak radši jsem, když ty žáci vystupují asi sami a já si vystupuju zase s někým jiným. Jste dneska spokojení s výkonem vašich studentů? Tak 80% ano, určitě. Já jsem spokojený. Já jsem trošku taky spokojený. Trošku. Něco nevyšlo, ale tak to k tomu patří samozřejmě. Ale většina vyšla, jsem spokojený. Čekají vás kromě koncertů také nějaké soutěže nebo něco v letošním roce? No, letos je soutěž žestů, dřevěných dechových nástrojů, bicích a zpěvu. Takže mě se týká vlastně saxofon a tady Pavla se týkají bicí nástroje. A jak se připravujete na soutěž? Připravujeme se stejně tak jako na ten třídní koncert, to znamená od toho září. My jakožto oproti jiným oborům máme ještě v bicím oddělení na soutěž povinný etídy, který máme, takže každý prostě bubeník, který přijde, tak musí předvést povinnou etídu, tu zahrát, která bude vlastně svou porotou ohodnocena, a pak vlastně do minutáže, která je v každé kategorii jiná, tak musí zahrát ještě něco ze svýho výběru, co jsme připravili a vybrali a naučili, doufám. A můžu se ještě zeptat, kde by mohli případní potenciální studenti sehnat kontakt na tuhle školu? No tak samozřejmě webovky www.zuschwimperk.cz a potom teďko nově založil pan ředitel Facebook, takže když by někdo chtěl ty nejaktuálnější informace, tak na Facebook, a Facebook mu to všechno řekne samozřejmě. No nebo zajít přímo do školy ještě taky samozřejmě. A tu najdete kde? Nerudová ulice, je to nad autobusovým nádražím. To je nejstarší. Tak já vám děkuji moc za rozhovor a přeji, aby vám, vašim studentům šlo to učení dobře a aby to dopadlo dobře na soutěži. Děkujeme. Tak krásné pozdní odpoledne, dámy a pánové. Dovolte mi, abych vás přivítal na třídním koncertě pana učitele Pavla Koholdinského, který učí bicí, a saxofon. No a nebudeme to prodlužovat, teď tady nemusíme být dlouho. A hned jako první pozvu nejmenší Verču Krečmerů a zahraje nám písničku od Aurelí a jmenuje se Love Me Tender. Thank you.
2 1 2 3 4
bylo od nás opravdu vše. A dovolte mi tedy jenom připomenout, že pokud byste měli nějaký dotaz na mě nebo na pana učitele, tak samozřejmě můžete kdykoliv přijít a zeptat se, my se budeme pokusíme se odpovědět. Pokud byste měli nějaké děti, které se doma třeba koukají na televizi nebo do počítače, tak je za náma pošlete, my je to odnaučíme. No a potom ještě zmíním, že byste byli moc hodní, kdybyste sledovali naše webové stránky www.zužbyperek.cz, kdybyste se zde ještě někdy přišli podívat na nějaký koncert. A ještě teďko připomenu novinku naší, a to jsou facebookové stránky Základní umělecké školy ve Vimperku, takže pokud byste chtěli nějaké novinky, tak určitě tam. No a doufáme, že se vám koncert líbil a že se tady zase ve zdraví uvidíme. Nashledanou a hezký večer. Pro Vimperk EU natočila Karolína Karasová a Stanislav Falář.